Druhá světová válka. Část jedenáctá. Stalingrad. Jméno města, které je dodnes námětem knih, filmů, článků a úvah spojených především s gigantickým střetnutím dvou obrovských armád. Dodnes se jedná o jednu z největších bitev historie. Bitva o Stalingrad je spolu s bitvou u Kurska, ve které se taktéž dostanu, nejvýznamnější bitvou v historii druhé světové války v boji německých vojsk s Rudou armádou. Právě tato bitva byla momentem, který otočil kola válečných dějin v průběhu druhé světové války směrem na západ. Tam někam, kde leželo sídlo tehdejšího světového zla, Berlín, se svým vůdcem Adolfem Hitlerem. Byla to právě tato bitva, která byla jednou z příčin ústupu německých vojsk z oblasti Volhy, Donu, Kavkazu a Kubáně. A tak se na toto největší válečné střetnutí všech dob podívejme podrobněji. Průběh bitvy byl poznamenán osobními zásahy obou vůdců válčících stran. Na německé straně do průběhu této bitvy velmi významně zasahoval Hitler, který byl doslova fascinován dobytím města, nesoucího jméno úhlavního nepřítele. A na druhé straně rozhodnutí Stalina za každou cenu toto jeho město ubránit. Zároveň obdrželi hned v počátku bitvy příslušníci NKVD, působící ve Stalingradu, spolu s takzvanými uzávěrovými jednotkami, rozkaz zastřelit každého vojáka, který by bojující město opustil a chtěl se zachránit útěkem za Volhu. Rudá armáda, vybičovaná rozhořčením nad zvěrství nacistů v Sovětském svazu, se dokázala udržet na malém kousku země poblíž pravého břehu Volhy. Byla to především velmi statečně bojující 62. armáda generála Vasilie Ivanoviče Čujkina, podporována obrovským množstvím děl umístěných na druhém břehu Volhy. V původních německých plánech nebylo toto město žádným významným strategickým cílem. Směrnice číslo 45 z 23. července 1942 s kódovým označením Braunschweig nařizovala 17. armádě a 1. tankové armádě skupiny armád A pokračovat v plánu Fallblau, tedy plánu modrý. Přikazovala pronásledovat Rudou armádu za Don a za Rostovem ji zničit. 6. armáda, podporovaná 4. tankovou armádou, měla mezitím vyrazit ke Stalingradu, rozdrtit tam sousedené obratné síly, obsadit město a zablokovat pozemní komunikace mezi Donem a Volhou. Hlavní ofenzíva byla zahájena 28. června 1942, kdy Němci prolomili mezi Kurskem a Charkovem frontu, dostali se až k obci Starý Oskol Voroněž a odtud měli směřovat na Stalingrad. Tam směřovala 6. armáda generálplukovníka Friedricha Pauluse a v čele jí postupoval 14. tankový sbor generála von Weitersheima. Byl to jediný tankový sbor v sestavě 6. armády, který byl původně zamýšlen jako operativní. Dne 17. června 1942 se Paulus rozhodl zaútočit na město. Vzdálená obrana Rudé armády se snažila postup Němců přibrzdit, ale nezabránila, aby se Paulus nedostal 8. srpna k vnější obraně města. I tady sváděla vojska urputné boje. Ale 21. srpna Němci prolomili i tuto obranu, překročili Don a 23. srpna se první německé jednotky ocitly u Volhy severně od Stalingradu. V
této době se Hitler víceméně z prestižních důvodů, nežli kvůli strategické poloze, rozhodl posílit 6. armádu. A ta se prakticky dostala až na předměstí Stalingradu. Zde ale narazila na obranu jednotek generála Čujkova. Po tvrdých bojích se Němcům podařilo obránce vytlačit. Převážně dřevěné předměstské čtvrti spálit, ale dál se jim už nepodařilo dosáhnout výraznějších úspěchů. Dne 13. září byla sovětská frontová linie 6 a v některých místech jenom 15 kilometrů od Volhy. Tuto linii drželi divize 62. armády, které měly k dispozici asi 60 tanků. Během tohoto dne se Němcům podařilo prorazit tuto obranu a obklíčit jádro obrany, které tvořil traktorový závod a továrny Rudá barikáda a Rudý říjen. To znamenalo, že se v těchto továrnách, které se změnily na pevnosti a přestaly vyrábět a opravovat tanky, což se dělo ještě na počátku bitvy. Na ústředním přístavišti zatím neustále přistávaly noc co noc lodě, přivážející posily i zásoby. Proto se dělostřelecká palba Němců nejprve soustředila právě tam. Střelba však nezabránila neustálému dovážení posil i přesto, že mnoho vojáků při ní zahynulo dřív, než se vůbec mohlo zapojit do bojů. Němci se nakonec přece jen prodrali až do stalingradských ulic a po 14. září se bitva rozpadla do nepřehledných a nelítnostných bojů o každou ulici, o každý dům. Zpočátku se Paulusovi podařilo ovládnout téměř celý Stalingrad a koncem září se pokusil soustředěným útokem dobít poslední bašty Stalingradu. Pokusil se obklíčit celý průmyslový komplex, kde se i rudoarmějci s vypětím všech sil ještě drželi. Jenomže k masivnímu obklíčení rozsáhlého komplexu se mu již nedostávalo sil, takže se obklíčení zcela nepodařilo a vedly se i nadále krvavé pouliční boje. V této době Sověti ztratili kontrolu nad celým centrem města a jejich obranné síly byly rozděleny na dvě části. V jižní bránili především podzemí, tedy tunely a bunkry vykopané do západního břehu Volhy či rokly u řeky Calici, nedaleko přístaviště na Volze. Nejtěžší boje, zaplacené mnoha obětmi z druhou obou stran, se vedly právě u tohoto přístaviště. Pokud by ho totiž Sověti ztratili, obrana Stalingradu by se zhroutila pro nedostatek zásob. Ale i když přístaviště stále obtížněji fungovalo, mnohdy se stávalo, že rudoarmějci měli jenom jeden zásobník do samopalu. Víc munice nebylo. Nejkrvavějším dnem celé bitvy o Stalingrad byl 14. říjen 1942. Toho dne došlo k hlavnímu úderu Wehrmachtu. Po masivních náletech Luftwaffe a mohutném dělostřeleckém přepadu se Němci dostali do traktorového závodu. Odtamtud museli být evakuováni dělníci, kteří i za dělostřelby, bombardování a neustálých pouličních bojích stále opravovali a montovali tanky. Jednalo se především o stalingradské ženy, neboť všichni muži hájili město se zbraní v rukou. Němci obránce vytlačili až na úzký pruh země u Volhy. V některých místech se jednalo pouze o 300 metrů. Ale právě tyto metry se ukázaly být rozhodujícími. Důvodem neúspěšných útoků německých jednotek byl i fakt, že jejich dělostřelectvo v těchto místech již nebylo schopné poskytovat stejnou a účinnou podporu útočícím jednotkám, protože nemohlo ostřelovat cíle na odvrácených svazích. Tuto dobu stanovilo sovětské velení heslo: za Volhou už není žádná země. Ze Stalingradu se přestalo evakuovat civilní obyvatelstvo. Byli odváženi jen těžce ranění
a každou noc byly dopravovány po lodích posily, munice i proviant. V tomto období měli Němci ve své moci 4/5 Stalingradu. Dne 26. října se divizi Westfálců 16. tankové a pěšákům 94. pěší divize podařilo dobít předměstí Spartakovka, o které se vedly tvrdé boje již od srpna. Tím ovládali německé jednoty neuvěřitelných 9/10 celého města. Armáda generála Čujkova tak bránila pouze několik továrních budov a několik málo kilometrů příkrého volžského břehu. Jednalo se o velmi úzký pruh naprosto zničené země. Nicméně celý štáb 62. armády, včetně velitele Šujkova, odmítli evakuaci na levý břeh a i sám generál často bránil s radovými vojáky tento malý perimetr. Blížila se kvapem zima a Paulus věděl, že pokud chce dobít Stalingrad, musí tak stihnout před příchodem kruté ruské zimy. Proto 11. listopadu zaútočil znovu a skutečně 12. listopadu se jeho 4. tankové armádě podařilo výpadem dosáhnout břehu Volhy jižně od města a tím prakticky uzavřít obklíčení zbytku obránců. Domníval se, že Rudá armáda ve fakticky neřešitelné situaci kapituluje. To se však ale nestalo. A ani toto uzavření, obklíčení, obrat v boji nepřineslo. Stavka, vrchní velení sovětské armády i sám Stalin, velmi dobře věděl, že pokud se nedostane bránícím se rudoarmějcům ve Stalingradu pomoci, neudrží se. Proto již delší dobu plánovala stavka protiútok. Totéž však plánoval i Hitler. A proto, aby se mohl soustředit proti Stalingradu s co největšími silami, snažil se ušetřit vojska jinde a přesunovat je ke Stalingradu. Spojil stepní frontu a jižně od města s jednotkami Rumunů, zde se jednalo o 3. a 4. rumunskou armádu, a Maďarů. Tady šlo o 2. maďarskou armádu, ale také o Itali se tady jednalo. Přesně o 8. italskou armádu. Tyto armády se urychleně stahovaly ke Stalingradu. Plán Sovětů vypracoval Žukov a Vasilievský a byl podpořen Stalinem. Tento plán umístil 2 fronty, jeho západní pod velením generála Vatutina a Donský front pod velením Rokosovského západně od města s 5 pěšími a 2 tankovými armádami. Tato uskupení okamžitě po doražení na frontu a bez jakéhokoliv odpočinku udeřili na německé postavení 19. listopadu. Hned následující den, tedy 20. listopadu 1942, se dal do pohybu i Stalingradský front. Němci se nedokázali uzavření do smrtícího kotle ubránit. A tak se dne 23. listopadu v husté vánici spojili u Kalače na Donu sovětské jednotky. Zároveň západně od Stalingradu obsadila Rudá armáda velmi důležitý most přes Don, který Němci nestačili zničit. Tento úder byl pro německou armádu velmi zdrcující. 3. a 4. rumunská armáda byla v troskách. Německá 4. tanková armáda byla nucena ustoupit a 6. armáda byla pohřbena v sutinách města na březích Volhy. Hitler i hned po uzavření kotle Rudou armádou poslal Paulusovi 22. listopadu rozkaz neustoupit, vydržet a čekat na další rozkazy. V té době ještě neměla sovětská armáda kotel uzavřené neprodyšně. Ještě byla pro Němce šance se probít ven. Proto Paulus poslal 23. listopadu ve 23 hodin 45 minut radiogram přímo Hitlerovi. V němž naléhavě žádal o povolení úniku z obklíčení. Hitler mu odpověděl 24. listopadu ráno, kdy nařizoval vytvořit frontu kotle a stáhnout všechny vojáky na západ od Donu do kotle a tam se bránit. Dne 26. listopadu převzal velení nad skupinou armád Erich von Manstein a ten se měl pokusit osvobodit 6. Paulusovu armádu v rámci vyprošťovací operace s názvem Zimní bouře. Jenomže Manstein nedostal žádné posily, jenom sformoval rozbitou rumunskou armádu
a pod velení převzal i 6. armádu a nově sformovanou armádní skupinu Hoth. Jeho plánem bylo zaútočit ze západu skupinou armád generála Holita přímo na Kalač na Donu, přičemž Hothova skupina armád měla udeřit z jeho západu v prostoru okolo Kostelníkova a rozbít sovětské sevření. Pomoci jim měly zároveň tankové a pěší divize s jednou polní divizí letectva. Manštejnova odzýva začala dne 12. prosince. Tankové divize musely však překonat 100 kilometrů zasněženou a zmrzlou stepí, nicméně se jim to podařilo. Sověty tato ofenzíva překvapila, nečekali ji. Proto Stalin poslal na pomoc Jeremenkovi druhou garmadovou armádu. Dne 16. prosince zaútočila Rudá armáda na 8. italskou armádu severně od Stalingradu, prolomila její pozice a zastavila Manštejnovy tankové divize 56 kilometrů od Stalingradu. Němci se tak ocitli ve velmi svízelné situaci. Zásobování jejich armád, a to jak Paulusovi, tak jednotek Manštejna, bylo možné pouze ze vzduchu. Pro udržení plné bojeschopnosti potřeboval Wehrmacht 750 tun zásob denně. A to se nedařilo. Útoky sovětského letectva, ostřelování přistávacích ploch, ale i námraza, nejisté zimní počasí a kvůli tomu časté letecké nehody způsobily Luftwaffe těžké ztráty. Bylo zaznamenáno celkem 550 totálních ztrát německých letadel, a to už z jakékoliv příčiny. Znamenalo to, že třetina letounů i s posádkami se stala obětí počasí, skvělých sovětských stíhačů, protiletadlové palby, či byla zničena na letišti. Za celou dobu obklíčení německé armády se nacistickému letectvu podařilo přepravovat v průměru jenom dvakrát, tedy většinou ani to ne, minimální stanovené množství zásob vůbec potřebných pro přežití, tedy 300 tun denně. A situace se pro Němce ještě zhorsila s násobením úsilí sovětského letectva. Od 25. listopadu do 11. ledna se Němcům podařilo denně dopravovat do kotle pouze 104,7 tun materiálu. Zároveň bylo z kotle odsunuto za tuto dobu téměř 25 tisíc zraněných, pro které to znamenalo holé přežití. Byla to pohroma. Němcům chyběly potraviny, zdravotnický materiál, velmi potřebné zimní oblečení, střelivo a dokonce i dostatek pitné vody. Vojáci neskutečně trpěli mrazem v letních uniformách, a to teploty setrvávaly na 30 stupních pod nulou. Neměli potraviny, neměli dostatek munice a zároveň museli čelit neustálému sovětskému ostřelování a tlaku. Ze zachovalých zápisů některých německých vojáků jsou známy přímo nelidské útrapy, které museli vojáci přežít. V mnoha z těchto zápisů se objevovaly prosby velení, aby se za této situace co nejdříve kapitulovalo. Není proto divu, že německá bojeschopnost byla v té době téměř na nule. Rudá armáda v rámci operace Prsten svými postupnými útoky stále více svírala smyčku kolem Stalingradu. Němci byli víc a víc zatlačováni do ruin města, kde na ně útočili stalingradští obránci a ti neměli slitování. Další rána Němce postihla na štědrý den 24. prosince. Rudá armáda obsadila jejich letiště v Tačinské, přičemž přímo na zemi zničila 70 velkých dopravních letadel, které jejich piloti nedokázali včas dostat do vzduchu. Počátek ledna 1943 byl ve znamení častých úmrtí německých vojáků bez jakékoliv bojové činnosti. Denní dávka potravin se jim snížila na 50 gramů chleba. To znamenalo postupné umírání hlady. Za strašných mrazů a bez jakéhokoliv vytápění leželo v improvizovaných ošetřovnách za drastických podmínek 40 tisíc zraněných, kteří umírali bez jakékoliv lékařské péče, přičemž mrtví zůstávali ležet na provizorních lůžkách.
nebylo síly, která by je do zamrzlé země dokázala pohřbít. Živí vojáci zabíjeli vyhladobělé a vyhublé koně, aby se mohli živit jejich masem, a poměrně často docházelo i ke kanibalismu. K pití používali sníh, nebyla voda a hygienické podmínky naprosto žádné nebyly. Není divu, že se mezi vojáky rozmohla úplavice, která zesláblé a vyhladovělé i promrzlé vojáky kosila po stovkách. Po dalším útoku Rudé armády 10. ledna 1943 neměli Němci žádné letiště. Takže ta letadla, která se nad ně dostala, a bylo jich velice pomálu, musela zásoby schazovat na padácích. Takže se často stávalo, že Rudá armáda dobila další prostor a němečtí proti to netušili, takže zásoby paradoxně schazovali Sovětům. I sovětské velení vědělo, jak nelidsky trpí němečtí vojáci, a 8. ledna poslal generál Voronov a Rokosovský Paulusovi výzvu ke kapitulaci. Slibovali v ní potraviny a lékařskou pomoc. Paulus výzvu nepřijal. Nesměl. Hitler kapitulovat nedovolil. Pakali začali počty jeho vojáků rapidně klesat. Postupně umrzlo na 20 tisíc naprosto vyčerpaných, omrzlých a zraněných vojáků a neustále jich přibývalo, takže Paulus požádal radiogramem Hitlera, aby povolil kapitulaci. Ten však ve své zaslepenosti odmítl a napsal Paulusovi: 6. armáda musí splnit svou svatou povinnost. Možná, že skutečně Paulusovi věřil, že se dokáže ubránit, a proto jej povýšil 30. ledna 1943 do hodnosti polního maršála. Spíše to však vypadá, a domnívám se já osobně, že to je blíže pravdě, že i Hitler věděl, že je 6. armáda ztracena, ale vzteky bez sebe, že nedokázala nenáviděné Stalinovo město dobít, ji klidně nechal celou pomřít. A u Pauluse zřejmě doufal, že Paulus v hodnotě maršála raději spáchá sebevraždu, protože do této doby se ještě nikdy nikomu německý maršál nevzdal. Paulus však věděl, že je konec, a zemřít za Hitlera a jeho čest se mu vůbec nechtělo. Přes Hitlerovo naléhání, že německý voják raději zemře, než aby se vzdal, se Paulus 31. ledna, pouhý den po svém povýšení na maršála, sovětské armádě vzdal. Poslední organizovaný odpor německých vojáků ustal kapitulací 2. února a jednalo se o vojsko generála von Strickera. V podzemí rozbitého Stalingradu kladlo odpor ještě několik oddílů a jednotek, a bylo jich na 10 tisíc. Ale i tito vojáci se počátkem března 1943 vzdali. Bitva legenda. Bitva, která celý svět přesvědčila, že Hitler není neporazitelný. Bitva, která nesmírně zvedla sebevědomí sovětského trpícího lidu. Bitva o Stalingrad skončila. Zprávy o obětech tohoto gigantického střetnutí, které významně ovlivnilo další průběh druhé světové války, se výrazně liší. Němečtí historikové uvádějí, že podle válečních deníků 6. Paulusovy armády a denních hlášení sboru válčících v kotli u Stalingradu se v polovině prosince 1942 v tomto prostoru nacházelo jenom 230 300 Němců a jejich spojenců. Tyto záznamy též uvádějí 19 300 ruských zajatců a přeběhlíků. Z tohoto počtu údajně bylo evakuováno 42 000 zraněných, nemocných a specialistů a dalších 16 800 vojáků bylo Sověty zajato. Při kapitulaci od 31. ledna do 3. února 1943 se podle sovětských údajů vzdalo 91 000 mužů, ale podle jiných sovětských údajů, a to jsou údaje posledních, jich bylo až 130 tisíc. Podle nedávno odtajněných zpráv NKVD se po kapitulaci v podzemí nacházelo na 10 tisíc německých vojáků,
z nichž 2000 padlo v bojích a 8000 se vzdalo. Podle německých pramenů padlo u Stalingradu jen 80 500 vojáků. Podle ruských historiků padlo 115 000 vojáků Wehrmachtu, kdežto ztráty na sovětské straně činily asi 400 000 mrtvých a 730 000 zraněných. Podle amerického historika, který se výsledkem Stalingradské bitvy důkladně zabíral několik desetiletí, Stephena Walshe, padlo, bylo raněno nebo zajato 600 000 Němců a 494 374 Rumunů, Italů a Maďarů. Podle dokumentů byli němečtí vojáci po zajetí ve velmi špatném stavu. Po 12 týdnech, kdy hladověli a byli vystaveni v naprosto nedostatečném oblečení krutým mrazům ve Stalingradském kotvili, byli podvyživeni a ztratili imunitu i vůči nemocem, které by za normálních okolností vůbec nebyly smrtelné. Tisíce jich zemřelo ještě dříve, než se ti ostatní vydali na pochod do zajateckých táborů. Další desetitisíce jich zemřelo v důsledku totálního vyčerpání a různých nemocí v zajateckých táborech ještě v okolí Stalingradu. Přežilo jenom 33 000 vojáků, kteří byli později transportováni na Ural a na Sibiř, kde pracovali v dolech. Do své vlasti, do Německa, se jich vrátilo v 50. letech pouze 6 000. V Sovětském svazu se při oficiální zprávě o kapitulaci Pavusovy armády na oslavu prvního nesporného vítězství ve válce rozezněly zvony na Kremlu a posléze i po celé zemi. Po této bitvě byla 62. sovětská armáda přejmenována na Gardovou 8. armádu. V Německu byl ve dnech 3. až 5. února 1943 vyhlášen celoříšský státní smutek. Byly vyvěšeny černé prapory, byla zakázána filmová a divadelní představení, byly zrušeny všechny společenské akce, včetně sportovní. Ve smutečním hlásení Goebbelsova rozhlasu se zdůrazňovalo, že tito Němci u Stalingradu padli proto, aby německý národ mohl žít. Bitva o Stalingrad trvala. Již jsem to říkal, ale pro pořádek to ještě zopakuji. Od 21. srpna 1942 do 2. února 1943. Na německé straně se jí zúčastnila Německá říše, Itálie, Rumunsko, Maďarsko a Chorvatsko. Vrchním velitelem byl pozdější polní maršál Friedrich Paulus a dále Erich von Manstein, Wolfram von Richthofen za Německo, dále pak Petre Dumitrescu za Rumunsko, kterému sekundoval generál Konstantin Konstantinescu. Italům velel generál Italo Gariboldi a maďarskými veliteli byli Gustav Vitéš, Žány a Chorvatům velel generál Viktor Pavčič, který ovšem stalingradské peklo nepřežil. Bojů se zúčastnila skupina armád B, a to 6. armáda, Paulusova 4. tanková armáda, to ze strany Němců, dále pak 8. italská armáda, 3. a 4. rumunská armáda, maďarská armáda, 369. pěší regiment Chorvatská legie a 36. estonský policejní prapor, který ovšem nebojoval. Jeho úkolem bylo zastřelit každého vojáka, který by chtěl z boje utéci, a podle dokladů si estonští vojenští policisté počínali více než krutě. Lze říci, že přímo nelidsky. Na německé straně, včetně spojenců, bylo postupně dovoleno do Stalingradu 1 040 000 vojáků, kterým navíc pomáhalo 40 000 dobrovolníků cizích, ze všech států, včetně Spojených států nebo Nizozemska či Dánska, ale i mnoha dalších států. Vojáci měli k dispozici 10 250 děl a minometů, 500 tanků, 732 bojových letadel, 35 zásobovacích letadel a 87 dopravních letadel. Ztráty podle posledních informací činily na straně Osy
841 tisíc mužů, z toho bylo 750 tisíc mrtvých, pohřešovaných či raněných a 91 tisíc zajatých mužů. Z techniky postupně ztratili Němci na 900 letadel, včetně 274 transportních a 165 bombardérů. V bitvě Němci ztratili i 4451 tanků a na 16 000 děl a minometů. Na sovětské straně měli velitelé bitvy o Stalingrad různé funkce a byl to Vasilij Čujkov, Alexandr Vasilievský, Georgij Žukov, Semyon Timošenko, Konstantin Rokossovský, Rodion Malinovský a Andrej Jeremenko. Bitvy se účastnili tyto armády Stalingradského frontu. 28. armáda, dále pak 51., 57., 62., později gardová a 64. armáda. Do bitvy se zapojily i armády Donského frontu a Jihozápadního frontu, ale tyto dva fronty se účastnily až závěrečných bojů a obklíčení a zničení Němců. V průběhu bitvy narostl počet vojáků na sovětské straně na 1 143 500 mužů, kteří disponovali 13 451 děly, 894 tanky a 1115 letadly. Ztráty na sovětské straně činily 1 129 619 mužů. Bylo to 478 741 mrtvých či pohřešovaných, 650 878 raněných a nemocných a dále pak 40 000 civilistů, kteří přišli o život. Většinou to byly ženy. Při bitvě Sověti ztratili 4341 tanků, 15 758 děl a minometů a celkem 2769 letadel. Tyto ztráty techniky se počítají od počátku bojů. Bitva o Stalingrad znamenala jeden ze zásadních mezníků vývoje války. Musíme si uvědomit, že vítězství u Leningradu a Moskvy přišlo až později. Ale všechny tyto tři bitvy o důležitá velká města znamenala zásadní obrat v průběhu války. Německý agresor se již dále na východ nikdy nedostal. Po prohrané bitvě u Stalingradu byla německá armáda na jižním úseku fronty, ale prakticky v celém Sovětském svazu otřesena a donucena ustoupit. Jednotky německých armád byly v oblasti Donu a Kalače vystaveny silným útokům Rudé armády a hrozilo jim závažné nebezpečí, že síly v ohromném prostoru stepí na západ od Stalingradu budou sevřeny do ohromných kleští a tím bude vytvořen super stalingradský kotel. Tomu museli Němci vší moci zabránit a došlo ke třetí bitvě u Charkova, která proběhla od 19. února 1943 do 15. března 1943. Tato bitva patřila opět k velmi tvrdým bitvám a prakticky to byla poslední velká bitva na východní frontě, která skončila německým vítězstvím. A tak se na ní podívejme. Vrchním velitelem německých armád v prostoru jižní fronti byl polní maršál Erich von Manstein. Je uváděn a hodnocen za jednoho z nejbrilantnějších německých vojevůdců v průběhu druhé světové války a mnoho historiků se domnívá, že spolu s Rommelem patří k vůbec nejlepším. Po porážce u Stalingradu Manstein skvěle řídil ústupové boje s Rudou armádou, která neustále útočila. Rozhodl se vyklidit Charkov bez boje. Sovětské velení se v tu chvíli domnívalo, že má nad nepřítelem tak velkou převahu a zahájilo ofenzivu s cílem zničit německé armády v celé šíři jižní fronty. Manstein přitom doufal, že sovětské velení bude neustále postupovat za cíleně ustupujícími německými jednotkami a nechá nekryté zadní linie svých vojsk. Manštejnovi tento předpoklad vyšel 100%. Rudá armáda, povzbuzená posledními úspěchy, všemi silami pronásledovala ustupujícího nepřítele a přitom si vůbec nezajistila cíl. A Manstein, když viděl,
že za útočícími sovětskými jednotkami vznikl volný prostor, podnikl obchvatem drtivý protiútok. A nejen, že sovětskou ofenzivu zastavil, ale rozprášil jejich jednotky a schodu dobil Charkov zpět. Tímto brilantním strategicko-taktickým manévrem zastavil útok Rudé armády a prakticky stabilizoval jižní úsek fronty až do léta roku 1943, kdy se nechal vlákat do bitvy u Kurska. O ní budu také povídat podrobněji o něco později. Einsteinova protiofenziva byla skvělým příkladem toho, jak lze úspěšně vést protiútok proti příliš roztaženým, i když větším silám protivníka. Stejně jako Němci doplatili v roce 1941 na překročení vlastních možností, především v logistice při operaci Tajfun, tak i Rudá armáda se nechala vtáhnout hluboko na území východní Ukrajiny, aniž by byla schopna úměrně tomu zabezpečit týl své vlastní armády. V třetí bitvě o Charkov, která trvala od 19. února 1943 do 15. března 1943, byl vrchním velitelem Wehrmachtu, jak jsem říkal, polní maršál Erich von Manstein. Dalšími veliteli pak byl Paul Hauser, Hermann Hoth a Friedrich von Mackensen. Do protiútoku zapojili Němci jenom 70 tisíc vojáků a v bitvě ztratili celkem 11 500 mužů. Z toho bylo 4500 zabito v bitvě nebo zůstalo pohřešovaných a 7000 zraněných. Na sovětské straně byli neúspěšnými vojevůdci Filip Golikov, Nikolaj Vatutin a Konstantin Rokosovský. Do obrany Charkova bylo zapojeno 346 tisíc rudoarmějců a ztráty měly obrovské. Celkem přišli o 86 469 vojáků. Z toho jich bylo v bitvě zabito 45 219 a 41 250 jich bylo zraněno. Ztráty techniky uvedeny nebyly. Součástí této bitvy však bylo několik bitev menšího rozsahu, ale budu se věnovat účasti československých vojáků v bojích druhé světové války na východní frontě. Nejprve popíši průběh bitvy prvního československého samostatného praporu pod vedením pozdějšího generála Ludvíka Svobody u vesnice Sokolovo a potom se budu podrobněji věnovat jeho vzniku, vývoje a historii až do konce války, neboť se domnívám, že stejně jako naši piloti a vojáci ve Velké Británii i pěšáci v Africe, má i Svobodová armáda plné právo na uznání a naši úctu. Naši vojáci po výsiku Buzuluku byli přepraveni železnicí do stanice Valjuky a odtud vyrazili na 350-kilometrový pochod do Charkova. Důvod tohoto velmi dalekého pochodu pěšky byl jednoduchý. Od železniční stanice Valjuky byla železnice naprosto zničená a nic jiného nezbývalo, protože byl akutní nedostatek nákladních aut. A vojáci pochodovali převážně v noci, protože přes den prováděla Luftwaffe nálety na všechno, co se hýbalo. Do právě osvobozeného Charkova se jednotka dostala 1. března 1943. Zde si vojáci den odpočali a hned 2. března o půlnoci vyrazili na další pochod do prostoru Sokolova, kde dostali první bojový samostatný úkol udržet postavení na linii budované obrany na řece Mža. Přístup k Sokolovu bránil v oblasti osady Taranovka sovětský gardový 78. střelecký pluk, který ovšem bojoval s obrovskou předsilou nepřítele. Tím, že zadržoval postup nacistů, mohli se naši vojáci dobře připravit na blížící se a předpokládaný útok Wehrmachtu. Urychleně se budovala opevnění, kulometná hnízda a vojáci se připravovali na tanky. Problém byl v tom, že řeka Mža byla stále zamrzlá a předpokládalo se, že led byl natolik silný, že unesl i tanky, tedy i německé tanky, které se přes ní lehce dostanou. Velitel praporu Ludvík Svoboda si tohoto nebezpečí byl vědom.
Proto se rozhodl, že se jedna rota přesune před řeku Mžu, kde zaujme ve vesnici Sokolovo vysunuté obrané postavení. Úkolu se přihlásil velitel první roty nadporučík Otakar Jaroš. K posílení dostal dva sovětské protitankové kanóny a na podporu roty byly k dispozici, ale již za řekou, tedy zpátky za řekou, oddíly těžkého dělostřelstva a raketometů, tedy Kaťuší. Bylo připraveno i 10 sovětských tanků T-34, které sloužily jako záloha k protiútoku. Od 6. března docházelo ke střetům našich vojáků s německými průzkumníky, při kterých byli tito průzkumníci většinou dopadeni nebo v boji postříleni. Tyto průzkumy byly předzvěstí rozhodujícího německého útoku. Pak přišel den 8. března 1943, kdy v 11 hodin německého času, tedy asi ve 13 hodin času moskevského, zahájili německé jednotky prvního praporu pluku tankových granátníků číslo 4 a motocyklový oddíl číslo 6 postup na Sokolovo. Silná obraná palba však útočníky zahnala zpět. Němci tak silný odpor vůbec neočekávali. A proto za 2 hodiny přišel další útok. Němci již věděli, jak je československá obrana vesnice rozestavěná a zaútočili z jiného směru, čímž naše vojáky zaskočili. Bylo zničeno jedno ze dvou protitankových děl a těžký kulomet. Na naše obranné linie se valilo velké množství tanků. Vojáci používali protitankové pušky a jediné zbylé protitankové dělo přesnými zásahy vyřadilo několik tanků. Jelikož náboje z protitankových pušek nedokázali probít německý pancíř, střílili vojáci do pásů nebo z boku do prostoru motoru. Zároveň zaútočila německá pěchota. Několikrát byla odražena, ale útočila dále. Přesila byla příliš velká a naši se museli stáhnout a zaujali kruhovou obranu kolem Sokolovského kostela. To bylo kolem 5. hodiny. Situace se stávala kritickou a velitel Ludvík Svoboda se rozhodl, že vyšle do protiútoku sovětské tanky. Jenomže hned pod tím prvním se led probořil. Tank se sice podařilo zachránit, ale z tankové podpory první roty nebylo nic. Na jednu stranu to byla ale dobrá zpráva. Jestliže rychle tající led neunesl sovětské T-34, tak neunese ani mnohem těžší německé tygry a pantery. Proto Svoboda kolem 7. hodiny nařídil, aby se vojáci ze Sokolova stáhli za řeku. Bohužel se k první rotě tento rozkaz vůbec nedostal. Zásluhou minometného ostřelování z německé strany bylo přerušeno telefonické spojení a byla zničena i radiostanice. Do Sokolova byly postupně vyslány spojky, ale Němci je všechny postříleli. U Sokolovského kostela tak pokračoval hrdinný boj, ve kterém českoslovenští vojáci dokazovali své vysoké morální i bojové kvality, stejně jako obrovskou statečnost. Velitel roty se zrovna napřáhl s granátem v ruce, aby ho hodil na projíždějící německý tank, když dostal smrtelný zásah. Padl i jeho zástupce, nadporučík Jaroslav Lohrer Lom. Některé teorie o smrti Otakara Jaroše dokonce tvrdí, že byl jenom zraněn a že ho přejel německý transportér. Přesně se to neví. Boje probíhaly až do tmy, pak ustaly. Ke zbytkům první roty se pod rouškou tmy konečně dostaly spojky a vojáci se přesunuli zpátky za řeku. Současně se stáhly všechny naše jednotky, protože svůj úkol splnili. Nepustili Němce do další ofenzívy. Navíc i Němci měli za úkol pouze dobít Sokolovo, ale dále nepostupovat do doby, než bude dobyta jižněji položená vesnice Taranovka. Na druhý den, tedy 19. března 1943, dvě československé roty podnikly protiútok na Sokolovo a způsobily Němcům poměrně značné ztráty. Naši pak podnikali protiútoky i další den. Pak ale, bylo to 11. března, zachytili naši radisté německou zprávu, díky které byl odhalen německý silný protiútek. Radisté se dokonce dozvěděli místo, kde se německé jednoty soustředily.
Ihned byla tato informace předána sovětskému těžkému a raketovému dělostřelectvu, které na uvedené místo sousedilo palbu. Rozezněly se Stalinovy varhany, tedy kaťuše, a německé jednotky rozprášily. Jenomže Němci jižně pod Charkovem prolobili obranu a naší jednotce hrozilo obklíčení, proto byl vydán rozkaz k taktickému ústupu. Jednotka se z utahující se smyčky dostala a připojila se k Rudé armádě. Tragicky však skončili naši zranění vojáci, kteří nemohli být přepraveni přes řeku. Jako občané protektorátu mohli být, a také bývali, popravováni za velezradu, a proto se mnoho těžce raněných raději samozastřelilo, než aby se dostalo do zajetí. Věděli, že by je stejně čekala smrt, ale před ní by zakoušeli mnoho a mnoho nelidských mučení. Do zajetí se pak dostávali jenom ti, kteří byli bezvědomí. Těžce ranění Čechoslováci byli hospitalizováni v Charkově, ale po obsazení města Němci byli bez milosti postříleni. Bylo zajato 20 našich raněných. 15 jich bylo postřeleno přímo na nemocničních postelích a 5 jich bylo odvezeno do protektorátu k propagandistickým účelům poté, co se uzdravili. Potom byli totálně nasazeni na práci v říši a jeden z našich byl dokonce po válce paradoxně internován v sovětském pracovním táboře Gulagu, protože si ho spletli se sovětským vojákem a sovětské velení neuznávalo zajetí. Otakar Jaroš byl posmrtně povýšen na kapitána a jako první cizinec vůbec byl posmrtně vyznamenán titulem hrdina Sovětského svazu. Za dob socialismu byl Otakar Jaroš označován za mladého hrdiného komunistu, ale ve skutečnosti neměl tento prvorepublikový důstojník s komunisty vůbec nic společného. Nikdy do KSČ nevstoupil. Již v roce 1948 bylo u příležitosti 5. výročí bitvy přejmenováno německé, původně německý název Falknov na Sokolov. A tento název toto město užívá podnes. Někteří současní badatelé ovšem tuto bitvu zpochybňují a navíc někteří z účastníků vinili podplukovníka Svobodu k obětování většinou židovských vojáků. Ale taková je už dnešní doba, že vše, co se týká východu, je zpochybňováno a dehonestováno, zatímco to, co se týká západu, je vynášeno do nebes. Za minulého režimu to bylo obráceně a bylo to také špatně. Ale míra házení špíny i na průběh druhé světové války v podání Rudé armády přesahuje zdaleka to, co se říkalo o druhé straně dříve.